Český rozhlas Vltava uvádí hororové povídky. Lenku probudil draždivý kašel. Hrdlo ji pálilo. Naklonila se přes okraj postele a kašlala. Něco v hrtanu se uvolnilo. Na podlahu se rozstříkla sprška krve. Lenka zaúpěla. Cítila měděnou pachuť krve, šimralo ji vzadu v krku, jako by jí na koření jazyka ležela tenká vrstva. Stejný pocit mývala, když jako malá pila teplé mléko a v puse jí zůstal škraloup. Odkašlala si, šimrání zesílilo a vnutilo jí další kolo řezavého kašle sáhla si do krku. Ať jí draždilo cokoliv, bylo to tenké a když to odlepila z jazyku, ulevilo se jí, vytáhla to ven a znechuceně odhodila na zem mezi kapky krve. Jediný červený okvětní lístek růže, zdobený její krví. Dívala se na něj jako na zjevení. Jak se do ní dostal? Vdechla ho náhodou ve spánku nesmysl. Kvetoucí růže v přírodě už nikdo neviděl několik let. Kde by se tu vzali? Pady. Otřásla se. Když ji sem dovezli, byl to obyčejný nemocniční pokoj. Tři lůžka, hnusné bílé zdi, jedno okno zhlížející na parkoviště a vchodové dveře, které šly udržet otevřené jen když jste o ně opřeli židly zatímco teď byla ve skleníku. Dveře zlomené vejpůl, strop obrostlý šlahouny rostlin, okno vysklené a pohled na parkoviště zahalila záclona břečťanu. Podlahu od dveří pomalu pohlcoval mech. Lenka trhla hlavou klůžku, kde ještě předtím ležela postarší paní. Spod travin trčela ruka, nehybně vysela z postele, a z hroudy, která už ani nepřipomínala tělo, rostly sněženky. Místo pachu smrti místností prostupovala vůně květin. Lenka vyjekla. Seskočila z postele v návalu paniky. Musela někomu říct, co se stalo, ta paní potřebuje pomoc. Podlaha jí studila na bosých chodidlech. Spěšně se rozhlédla po bačkorách, ale našla je u paty postele obrostlé plísní. Jen v noční košili se přesunula ke dveřím. Odhrnula stranou ostružení a protáhla se ven. Trny jí rozrývaly kůži a zachytávaly se za oblečení, ale na chodbu se prodrala jen z pár škrábanci. Venku ji snaha stařence pomoct úplně přešla. Bylo to tam ještě horší. Jméno? Lenka Voldánová. Věk? 32 let. Zaměstnání? Bývala jsem pečovatelka v domě pro seniory, než muž, který s ní dělal pohovor, se na obrazovce online hovoru schovývavě usmál. Proč jste se rozhodla zapsat do ZZ? Ráda bych se dožila tak vysokého věku jako lidi, o které jsem se starala. džungle. Místo dveří do pokojů tu rostly větve stromů prodírající se na chodbu. Mířili ke stropu, kde se nad hlavou setkávali a připomínaly lomené oblouky v katedrálách. Padaly z nich liány a tvořily závěsy, takže Lenka moc hluboko do chodby neviděla. Podlahu pokrývala vrstva listí rozkládající se na humus. Už z ní rašily stébla travin. Lenka si uvědomila, že i přes řezavou bolest v hrudníku svobodně dýchá. Jak dlouho spala? Kdy a proč ji sem vlastně přivezli? Našlapovala opatrně, jako by se celý zelený svět mohl spiknout proti ní, pokud šlápne byt jen na semínko. Tlející listí se jí lepilo na chodidla. Tenhle pocit nezažila už několik let. Liány se o ní otírali, a ona cítila záchvěv radosti, který ale nedokázal přehlušit strach a zmatení. Vzduch byl vlhký a teplý. Páchl lesem, ale i hníjícím masem. Chyběla tu vůně květin, která zakryla pach stařenky u ní v pokoji. Vždy, když prošla kolem vylomených dveří, puch zesílil. Polkla a neodvážila se pohlédnout dovnitř. Ruka obrostlá mechem, bezvládně vysící z postele, jí stačila. Uměla si představit, co by našla uvnitř. Slyšela šustění listí a tiché úpění dřeva, jak rostlo. Odhrnula liány. Uprostřed chodby stála postel. Ležel na ní muž, jen o něco starší než ona. Jeho hrudník byl vyboulený, jako by se něco tlačilo ven. Hlasitě sípal pomoc. Přiskočila k němu, s děšením se jí zarazil dech. Oči měl vypoulené a slepé, místo žilek v nich prorůstaly kořínky travin. Ze slzného kanálku vyrůstala výtrusnice mechu. Stařík otevřel ústa, zuby měl od krve z koutku, mu vytekly sliny smíchané s krví a nasákly do polštáře. Znovu zasípal. Pomozte mi, Každou slabiku ze sebe tlačil násilím, jako by ho neposlouchali plíce. Nevěděla, co dělat. Instinktivně ho chytila za ruku, jako to dělávala v práci. Jsem tady. Nemusíte se bát. Nejste tu sám. Zašeptala, aby je hlas nezradil. Mužova dlaň byla horká. Slaběji stisk opětoval. Usmál se. Náhle jeho hrudník explodoval, žebra se prudce rozevřela a skrz ně vyrazily větve do výšky. Vyrostl z něj obrovský keř, obsypaný kvítky zlatého deště. Z květů odkapávala krev. Lenka vykřikla, zavrávorala a dopadla na zadek. Teplá krev ji stékala po obličeji. Neměla ale možnost křičet a panikařit. V ní samotné se vzbudila další vlna kašle. Zlomila se v pase. Bolestí jí tekly slzy, jak se snažila vykašlat to, co se jí zaseklo v hrtanu. Příšerně to pálilo a škrábalo. Dávila. Konečně balvan v krku povolil. Znovu jí zašimralo na koření jazyka. Roztřeseně si sáhla do úst. Větší věc? Měká a hladká. Zatáhla. Bolestí zaúpěla, jak se jí věc zabodla do hrdla. Zabrala. Z úst tekla krev smíchaná se slinami. V ruce svírala květ růže i strnitým stonkem. Leskla se. Lenka začala plakat. Svět se nezhroutil najednou. Šlo to postupně, rok po roce. Začalo to špatnými rozhodnutími. Lesy v Severní a Jižní Americe padly pod nájezdy dřevorubců. Tehdy vzniklo ZZ v zoufalé snaze kácení pralesů zastavit a obnovit světovou zeleň. Následovalo několik let kritického sucha a s ním přišly divoké požáry, které se prohnaly Indií, Evropou a Afrikou. Když autority zastavili jeden požár, vzplálo rázem několik dalších. Byl to boj s větrnými mlýny. Stromy a rostliny na celém světě byly zničené a ZZ se odmítalo vzdát. A pak začal docházet kyslík. Řasy v oceánech umíraly jedna po druhé, protože se stajících ledovců uvolnila nová bakterie a rozšířila se do vodstva. Noví členové ZZ seděli v kroužku a předávali si kyslíkovou masku. Zatím stačilo nadechnout se jednou za čas, když se jim začalo dělat mdlo. Bylo jich tu patnáct. Všichni mladí, nadějní a připravení konečně něco udělat se světem. Vítejte v Zachraňte zeleň, přivítala je ředitelka s kyslíkovou maskou na plátnu projekce. Šlo o předem připravenou nahrávku, která zaučovala podobné skupiny po celém světě. Díky vaší pomoci se nám podaří svět obnovit do jeho původní krásy a zachránit tak lidstvo před vyhynutím. Lenka poslouchala slova o naději a plánech na lepší budoucnost, ale v očích ředitelky viděla poražení a obavy. O koho přišla? Nedostatek kyslíku stál život nejdřív staré lidi. Další na řadě byla novorozeněta a malé děti. Mladí a silní měli být další. Po videu přišel čas se konečně seznámit s novými kolegy. Lenka se i hned otočila na ženu po své levici, která jí v průběhu videa několikrát s úsměvem podala kyslíkovou masku. Přišla jí hezká a přátelská. Díky za ten kyslík. Bez tebe bych tu umřela. Já jsem Lenka. Katka. usmála se na ní žena. Seděla na zemi a zalikala se. Vrdle jí bublalo, nos měla ucpaný, hlavu skloněnou a schovanou. Z postele a větví odkapávala krev, narážela do lístků rostlin s tichým bubnováním, stékala po nich dolů a vpíjela se do humusu. S každým vzliknutím Lenku víc a víc pálilo v krku a tlačilo na hrudník. Květ růže drtila v dlaní. Co se stalo? Naposledy byly sázet stromy v bývalém lesoparku, a pak je všechny převezli sem, protože snažila se vybavit, co se událo, ale vzpomínky zastírala mlha zmatení a šoku. Třásla se, pozorovala kapky. Kap, kap. Slyšela kapat krev do tlejícího listí a na kořínky, které jako by se po ní natahovaly. Kap, kap. Dej nám pít víc krve. Ještě víc. Musela odtud zmizet, najít nějaké lidi, zjistit, co se sakra děje. Vrávoravě se postavila a snažila se zorientovat, aniž by zírala na krvavý zlatý déšť. Na stěně zahlédla mapu nemocnice a pár cedulí. Musela strhnout pár lián a cítila se u toho, jako by znesvětila chrám. Tolik se snažili zachránit rostliny, a ona je teď prostě urve. Zavrtěla hlavou a soustředila se na nápisy. Druhé patro. Musí tedy se jít dolů. Zamířila ke schodům na konci chodby. Schody, stejně jako zbytek patra, zarůstaly zelení. Z popraskaných květináčů trčely kořeny ibišků a fíkusů, zatímco samotné rostliny vyrostly do velikosti dospělého člověka. Ibišky nad ní sklánily své květnaté větve. Sešla do tmy. V prvním patře nedohlédla ani na pár metrů před sebou. Rostliny úplně zatarasily okna. Nadechla se, připravená se jít ještě jedno patro. Ve tmě se cosi pohnulo. Šustilo to. Větvičky praskaly a listí tiše ševelilo. Lenka zadržela dech a chytla se zábradlí, aby se udržela na třesoucích se nohou. Slyšela, jak se listím něco plazí, jako dlouhý had, který se blíží ke své oběti. Téměř neslyšně, ale listí ho prozradilo. A za ním se vyplazil další a další v symfonii šustění. Zacouvala zpátky po schodech, Věřila, že se na ní každou chvilku něco vyřítí. Divoký kořen se jí omotá kolem krku, probodá jí a ona skončí jako výživa pro stromy. Jako všichni ostatní v téhle nemocnici. Vysátá, bez krve, květináč z lidského masa. Zamotala se jí při té myšlence hlava a udělalo se jí nevolno. Zvuk přestal. Chvíli stála a zvažovala, jestli utéct zpátky nahoru. Nakonec se ale odhodlala sejít. Schody dolů byly zatarasené obrovskými zelenými šlahouny, spletené do sebe jako košík, vytvářely neprostupnou zeď. Neodvážila se jich dotknout. Byla si jistá, že když prvně nahlédla přes zábradlí, stěna tam ještě nebyla. Za to v chodbě se otevřel průchod džunglí. Z pokojů jsem zazářilo pár paprsků slunce, jako světla na konci tunelu, která ji zvou dál. Odkašlala si, vyplivla lístek a následovala je. Úkolem ZZ bylo přijet na místo, kde se plánovala obnova zeleně a zasadit stromy. Geneticky upravená semínka slibovala, že růst stromů a rostlin bude mnohonásobně uspíšen. Sázeli je poctivě, značili a doufali v zelenou budoucnost. Nemá to smysl, tady nic neporoste, konstatovala Katka, když měli znovu zasadit lesy v Českém Švýcarsku. Půda byla vysušená, do základů vypálená a popraskaná. S každým krokem se kolem nich zvedal prach a popílek. Museli by semínka a stromy zalévat denně, aby přežila alespoň půlka. ZZ zajišťovali skvělé hnojivo a na zalévání přijměli jinou partu, ale Lenka nikdy nikoho neviděla. Ona ani nikdo z jejich patnáctičlené skupiny nikdy neviděli výsledky jejich práce. Buď pozitivnější, děláme to pro planetu, opáčila. Možná, že většina těch stromů nepřežije, ale jestli to zvládne aspoň jeden z nich, není to malé vítězství? Katka vzhlédla od sazeničky. Nějak tomu nevěřím. Na důkaz se nadechla z kyslíkové masky. Musí to dělat kvůli dotacím, bez tak nic zachraňovat nechtějí. Tohle přece k ničemu nevede. Je to moc pomalé, stromy nerostou. Co jiného chceš dělat? Jsou geneticky upravené. Rostou rychlostí blesku, co víc. Aby opravdu vyrostly. Potřebují víc živin, souhlasila Lenka. A viděla to tu? Katka kopla do vyschlého kusu hlíny. Jakoby jí chtěl dát zapravdu... Rozsypal se na písek. Lenka ji vzala kolem ramen. Děláme, co můžeme, zlato. Já vím, obáčila katka, ale pohledem byla někde hodně daleko. Na chodbě ležela těla poskládaná téměř jako koberec. Poznávala z nich jen málo. Sem tam zahlédla končetinu, z jednoho muže viděla zkroucenou a popraskanou tvář, z očních důlků mu rostly dvě vysoké bedly. Lenka zadržovala dech, když je překračovala, a bosé nohy se jí bořily dotlejícího humusu mezi nimi. Hniloba voněla sladce téměř příjemně. Nemocnice se proměnila v les a rostliny používaly těla lidí jako hnojivo. Zatlačila si na kořen nosu. Něco jí to připomnělo. Natahovala se ke vzpomínce a ne a ne ji zachytit. Zavrtěla hlavou. Překračovala kvetoucí mrtvoli. Myslela si, že vepředu ve tmě vidí na konci tunelu stěnu z rostlin, ale vždy, když se přiblížila, se tunel s šuměním otevřel. Praskání a ševelení listí ji pronásledovalo a ona se bála ohlédnout ze strachu, že cesta zpátky už neexistuje. Došla k dalším schodům. Jediný řád, čitelný na ceduli, na zdi byl ultrazvuk. V mezipatře seděl člověk v bílém plášti, objímal ho maliník. Hlavu měl zakloněnou a z krku mu vyrůstala malá borovice. Trčela vysoko jako anténa. Jehlice měla krásné, dlouhé a zelené. Zdravý stromek. Lidské tělo má dost vody a živin. Věděla si to? Napadlo ji. Zamotala se jí hlava. Hleděla na tu zelenou nádheru, a dech se jí zadrhl v hrdle. Samozřejmě, že to věděla. Katko, to je nádhera, dokázala si to, vidíš? V dlouhém řádku suché půdy a nicoty vyrostl stromek. Dosahoval oběma ženám sotva popas. Lipové lístky se zelenaly. A pohybovali se v horkém větříku. Každý ze ZZ slavil. Bylo to poprvé, kdy se sazenice uchytila, vyrostla a ještě k tomu dost rychle, aby to všichni viděli. Katka hleděla na strom a zamišleně si okusovala nehet na palci. Obočí měla pokrčené, oči přimhouřené tak, že byly skoro zavřené. Lenka k ní přiskočila a objala ji. Tehdy se Katka vzpamatovala a usmála se. Je to skvělá zpráva, že? Nevypadala, že by jí tahle skvělá novina zvedla náladu. Naopak, Katka se trápila, ale Lenka zářící nadšením její rozpoložení zprvu přehlédla. Jak si to udělala? Zašeptala jí Lenka do ucha. Katka s ní odstoupila kousek dál. Lenka čekala, vysela na ní a každém jejím slově. Já. Katka se nadechla. Chytla Lenku za ruku a neochotně dokončila větu. Zasadila jsem ho do kočky. Po schodech pomalu sešla až do sklepa. Totální tmu podzemního patra narušoval fosforiskující mech. Pod nohama jí křupaly větvičky. Aspoň doufala, že jsou to větvičky a ne kosti rozkládajících se těl. Šustot zesiloval a slabé světlo ji vedlo ke dveřím. Střesem je otevřela a konečně našla katku. kdybychom zasadili stromy na hřbitovech. Ne, zavrtěla hlavou Katka. Ne, Lence se do hlasu vkradla obava. Objímali se na gauči a uvažovali o zítřejší cestě do moravských nížin, kde měli zasít traviny a zasadit keře v naději, že ve světě něco spraví. Musíš mít živé, nebo právě zemřelé lidi, aby v sobě měli ještě dost tekutin a rostliny uživili. To zní strašně, zasípala Lenka. Katka přikývla, ale její výraz nevypadal, že by ji myšlenka vystrašila. Lenka se kousla dortu. Nad čím přemýšlíš? Že jestli něco neuděláme, tak úplně všichni umřeme. Celé lidstvo. A planetu jsme vzali sebou. Až teď si Lenka všimla, že Katka celou dobu mne něco mezi prsty. Bylo to semínko. Rostl tu obrovský strom s kmenem tak širokým, že by ho ani tři lidé neobjali. Jeho mohutné kořeny prostupovaly celou místností, prorůstaly zdmi a ventilací, klouzaly budovou jako žíly tělem. Z větví vysely tlusté lusky, velké jako předloktí. Katčino Torzo vyselo z těla stromu. Končetiny zarostly dovnitř a protahovaly se až se staly jen dalšími větvemi v ohromné symbioze. Z hrudi jí vyrůstaly výhonky, ve vlasech měla vpletené květy jako víla. Lenka k ní udělala pár kroků. Zakuckala se. Vyplivla krev a poupě. Krvavý flek se i hned vstřebal do všudy přítomné flóry. Z úst si vytáhla lístek a držela ho v dlaní jako důkaz toho, co provedli. Katka otevřela oči a usmála se. Jeden z lusků prasknul a vysypala se z něj hrst semen. Šlahouny rostliny rychle pozbírali a vlnící se jako háďata je odnesli pryč z místnosti a dál do budovy. Lenka je poznávala. Tahle semena sázeli společně na všech těch cestách, na které je ZZ poslala geneticky upravená, aby rostla rychleji. Když dostanou správné živiny, jde jen o otázku dní, než dospějí. Dní, někdy jen hodin. Povedlo se to. Zaševelila Katka a její hlas zněl jen jako šumění větru v listoví. Ano, zakuňkala Lenka a cítila, jak se jí do očí derou slzy hrudník jí bolel jako čert, do krku se jí drásala ostrá bolest. Vzali tahle semena a snědli je. Všem ostatním členům jejich ZZ skupiny je schovali do jídla. Trvalo jen chvilku, než je museli všechny odvést do nemocnice s otravou. Nebo s tím, co si mysleli, že je jen otrava. Katčiny dřevěné rty se pohybovaly jen pomalu. Není to krásný? Jo, jo, je. Souhlasila Lenka přiškrceně a plakala. Jedna z větví se k ní přiblížila. Pohladila ji po tváři a vypila slzu. Poupě na ní puklo a vykvetlo. Lenka se trhaně zasmála. Taková krása. Tohle chtěli. Takhle přece měli lidem pomoct. Co je pár obětí pro dobro všech? Jak daleko dosáhneš? Zeptala se a šimrání na koření jazyka zesílilo. Šířím semena. Ale ještě ne dost daleko. Ještě rostu. Potřebuju víc živin. Lenka chápavě přikývla a objala ji. Její teplá kůže byla tvrdá jako kůra. Mám tě ráda, špitla Lenka. Natáhla se k ní a políbila ji. Růže si našly cestu jejím krkem vzhůru. Vykvetly. Hororové povídky. Další díly poslouchejte ve vysílání a na webu Vltavy, v aplikaci Můj rozhlas a na dalších podcastových platformách. Ahoj, dobrý den, jsem Jaroslav Rudiš, jsem spisovatel, dramatik, hudebník. Rád poslouchám Český rozhlas, jak doma v Českém ráji, tak v mém druhém domově v Berlíně. Ono to je možné díky internetu samozřejmě a hodně poslouchám radiožurnál, občas taky dvojku a asi nejvíc Vltavu kulturní stanici, když člověk poslouchá, tak má velký přehled o tom, co se v České republice děje. Já si to můžu pak srovnat s tím, co se děje třeba v Německu, rád poslouchám mozaiku, vizitku, samozřejmě hry, četby na pokračování a taky se těším vždycky na nějakou novou hudbu, kterou díky Vltavě objevím. Takže já jsem určitě pro, abychom český rozhlas podporovali, abychom mírně navýšili rozhlasové poplatky. Já myslím, že to v nikoho moc stát nebude a je český rozhlas.